Tak v tomhle videu mrkneme na limitované sady od Victorinoxu pro letošní léto 2016. A ty Victorinox sestavil, dá se říct, z nejprodávanějších nožů, který má. A to je teda tenhle ten kuchyňský rajčeťák vroubkovaný. A potom nůž Spartan, jediný rozdíl je tam tady ty atypický pestrý barvy. Zelený a oranžový. Balený takhle v průhledném blistru. Hezky to vynikne, je to pěkný jako dárek. Kam ten rajčeták asi netřeba představovat. Snad každý to zná. Prostě výborný pomocník. Nejenom na zeleninu, i na veškeré činnosti v kuchyni. Super jako snídaňový nůž na mazání. A potom ten Spartan. Klasický Spartan, jenom osazený transparentníma barevnýma střinkama. Tady vlastně dvě čepelky. Řada otvíráků. Na hřbetě potom vývrtka a šídlo. A ve střenkách nechybí pinzeta a párátko. Ještě vyndám ten oranžový. Ty barvičky jsou fakt nádherný. A k tomu ještě kuchyňáčky do sady. Já myslím, že to je moc povedený. Takže tohle to jsou Victorinox dvojčátka pro letošní léto 2016.